Bude to bez debat nejočekávanější televizní premiéra letošního roku. 14. dubna se diváci dočkají prvního dílu závěrečné 8. série Hry o trůny. V DVTV filmová kritička a redaktorka Respektu Jindřiška Bláhová. Dobrý den. Dobrý den. Think back to where we started. No, it's just us. We need to end this war. This goes beyond loyalty. This is about survival. Těšíte se? Může se filmová kritička těšit vlastně? To víte, že jo. Někdy nic jiného nezbývá. Podívám se na to. No, já vám řeknu, proč se ptám. V květnu 16 jste na adresu prvních dílů 6. řady napsala: po hříchu pomalý rozjezd, držení výrazných postav až příliš dlouho na periferii a hru na protahovanou, s níž se na místo největších zvratů vkrádá nuda. Tak by mě vlastně zajímalo, jestli po té zkušenosti potom s tou celou 6. a 7. sérií jako nemáte tuhle tu obavu, že to takhle prostě bude i teď? Já si myslím, že to tak nebude. On ten seriál, jak běží těch 7 sezón, 8. teďka, tak má svoje propady a vrcholy. A v té 5. sezóně to šlo hodně dolů a ta 6. se tak jako sbírala a pak se usebrala do té 7., která šla hodně nahoru a teďka je to očekávání nahoře. Takže tam je nevyhnutelné, že u tohohle ještě jak paralelně ti scénáristé nemají ten materiál úplně a dopisuje to ten autor, tak to trošičku vlastně začalo drhnout a myslím, že jsem v té kritice nebyla jediná a pak se to vlastně ta 7. sezóna nastavila nějaká větší očekávání, dostalo to větší grády, řekněme, začalo to být víc zajímavé vlastně. Mimochodem, když už tady vidíme, nebo jsme viděli ty dva herce, tak máte tip, kdo dosedne na železný trůn? to neví asi nikdo, můžeme si tady spolu tipovat. No ne, počkejte, jako 14. dubna to bych skoro řekl, že by bylo dobré, kdyby to už někdo věděl. No dva lidi to možná vědí, zbytek těch herců to neví, že oni dostávají po částech ty scénáře, oni ani nevědí, co ta ostatní postavy dělají, že je to hodně utajované, střežené, mají to ve smlouvách, že o tom nesmí mluvit. Takže minimálně scénárista by bylo dobré, kdyby to věděli. Nemám. Tam v podstatě ten seriál je založený na tom, že v jakýkoliv moment může kdykoliv umřít, což je ta to, co jeho žene dopředu. Takže vy vlastně nikdy nevíte jako divák, co ty postavy čeká a nemůžete se s nima úplně identifikovat, protože můžu opravdu jako během prvního dílu skončit dvě nejvýraznější. To znamená, že to, co vy jste teď jenom krátce popsala, to znamená, že někdy do 4. série George Martin, vlastně autor té fantasy předlohy, jako psal scénáře, pak se to celé jaksi odpojilo a teď už to píšou jenom scénáristé bez jeho přispění. A tak to vlastně by z určitého pohledu mohla být výhoda. Protože prostě si nikdo nemůže přečíst knížku, aby věděl, jak to dopadne. Ono je to z tohohle pohledu, že se vlastně zbližuje ti, co vědí, to znamená ty čtenáři, a ti, co nevědí, jenom ti diváci, kteří nečtou, tak najednou jsou na stejné lodi, protože ani jeden z nich neví. A je to najednou vlastně zajímavé v tom, že nemůžete jako někde spekulovat a ty spekulace už se přenáší jenom, že fakt opravdu nikdo neví. Tak v tomto má podle mě zajímavý náboj, protože ta spekulace a to uvažování o tom, kdo usedne na trůn, kdo neusedne, kdo přežije, je součástí toho fenoménu. No a když už mluvíme o fenoménu, tak co je z vašeho pohledu tím důvodem, že ten seriál je právě tak zajímavý, je to takový tahák a je to možná fenomén? Je to, co jste říkala, to znamená, že není úplně jisté, která z těch postav umře, protože každá z nich může umřít? Těch faktorů je hodně. Co se vlastně HBO podařilo, je, že oni vytvořili jediný seriál, a nezapomínejme, že v té 2011 tohle to byl velký risk ze strany HBO. Oni nevěděli, že mají v rukou něco takového. Ale jim se podařilo tím, že jakoby vzali to, co se dařilo na té scéně, to znamená politické pletichy, složité děje, velké prostě oblouky vypravěčské, přesadit do tak okrajového žánru, jako je fantasy, prostě draci, kdo se bude dívat na draky, že jo, v současnosti. Jak okrajový žánr? Je v podstatě. Tak jim se z toho podařilo udělat v podstatě blockbuster, to znamená jakoby událost, že čekáte opravdu na to, co se bude dít, sledujete to, i když to neběží, tak sledujete vlastně ty jakoby drby, nebo o tom seriálu se hodně debatuje mezi těmi epizodami. Vlastně epizoda skončí a vy máte v kanceláři chuť si s někým o tom popovídat, což není úplně standardní, protože ta seriálová scéna je hodně roztříštěná, jak je obrovský boom seriálů,
tak tenhle ten seriál, jakkoliv k němu můžete mít výhrady, tak je to vlastně blockbuster i tím marketingem, i tím, kolik peněz v tom jakoby je a jak je to událost, jak se o tom mluví. Jak vlastně se díváte, a nevím, jestli jste to vlastně nepopsala tím poklesem v té páté sérii a pak tím stoupáním v těch dalších dvou, jak se díváte na to, že vlastně ten děj samotného seriálu, těch jednotlivých řad, předběhl to, co George Martin vlastně si napsal. To znamená, že já popravdě řečeno nevím, jestli on to dopisuje podle linky seriálu, nebo jestli vzhledem ke svému věku to vůbec hodlá dopsat a tak dále. Tak jako tohleto rozpojení vlastně s tou předlohou, jako bylo to ku prospěchu věci? Já se přiznám, že nejsem detailní čtenář té knihy, takže já nemůžu úplně mluvit za to, jestli se to jako rozchází. Úplně vím, že do té čtvrté řady je to vlastně po těch knihách velmi jako detailně, ale i v těch sériích se od ten seriál lišil. Že? Oni vysekávali nějaké okrajové postavy, menší postavy, zjednodušovali zápletky, protože to, jakkoliv se snaží o tu literárnost, tak nemůžete ten román nebo tu obrovskou plochu jakoby přepracovat do té televize. Je to drahé, je to nepřehledné. Takže i tam vlastně k těm úpravám docházelo. A to je otázka, jestli se bavíte s fanouškem, tak fanoušek vám řekne, je to zásadní problém, jasně, je to opravdu jako skandalózní. Někdo, kdo to sleduje oddělené od té knihy, tak naopak ho to vlastně ta debata příliš jako nevzrušuje a baví to znamená, ho to, že vlastně si tady asi úplně příliš nepopovídáme o tom, jestli prostě zabití Johna Snowa jako mělo být definitivní, nebo jestli jo, měl ne, prostě... A hlavně proč? My jsme si měli popovídat. No to je pravda. Jste rádi, že žije? No vlastně asi ano. No? Takže všechno v pořádku vlastně.